Pěkný večer, vážení a milí přátelé. Vítejte u otázek a odpovědí Valerie Viktoroviče Pjakina z 28. září 2020. Já vám přeji příjemný poslech a nejprve průřez jednotlivými tématy. Prvním tématem je několika týdenní rozebírání situace s Lukašenkem a tajná, v uvozovkách tajná, inaugurace Lukašenka. Následuje odpověď na otázku, co bude s Evropou, a také na problémy okolo Nord Stream 2. Poté uslyšíte vyjádření Valerie Viktoroviče k vyostření situace okolo Náhorního Karabachu mezi Arménií a Ázerbajdžánem. Dále pak 75. zasedání valného shromáždění OSN, Putinův projev a mnohorozměrnost světa. A nakonec, jak si má člověk samostatně vybudovat mozaikové vnímání procesů ve světě. Celá relace bude trvat okolo hodinky a půl. Ještě jednou vám přeji dobrou koncentraci a příjemný poslech a dáme se do toho. Za chvíli nás přivítá komentátor. Dobrý den, Valerii Viktoroviči, dobrý den. Zdravím naše vážené diváky, posluchače a kolegy ve studiu. Dnes je 28. září 2020. Začneme výhradou. Tak do toho říká Valerii. Valerii Viktoroviči, neomrzelo vás probírat toho Lukašenka už kolikátý pořad za sebou? Už by to mohlo stačit, přece už víme, co on je zač, jenom s ním ztrácíte čas. Je samozřejmě zajímavé, ale několik posledních pořadů, nebo je to samozřejmě zajímavé, ale několik posledních pořadů je to jedno a to samé. A co Navalnyj, koronavirus a vše ostatní? Tady je třeba poznamenat, že každá událost v politickém životě má rozdílný význam. Nezávislý na mediálním způsobu informování o ní a zájmu, jaký oni lidé projevují. Různé ty talk show v televizi, kde probírají nějaké osobní podrobnosti ze života různých lidí, vyvolávají ohromný masový zájem. Ale co je jejich podstatou z hlediska řízení? Z hlediska řízení je nutné těmito informacemi zahltit intelektuální činnost mas, aby se nepletly pod nohy při řízení. V řízení mají různé procesy přece rozdílný význam. Takže se nesmíte nechat odvádět od klíčových směrů k těm vedlejším. Řekněme například, že byste svého času bitvě o Stalingrad nevěnovali dostatečnou pozornost, nebo bitvě o Ržev. A místo toho byste se soustředili třeba na Zakavkazskou frontu nebo na tu dálně východní. Prostě na jiné fronty než na ty, které se účastnily bitvy o Stalingrad a Ržev. Asi by to mělo zcela jiný efekt, že? Řízení se vždy přednostně soustřeďuje na ty procesy, jejichž význam je pro něj prioritní. Proto je také velmi důležité umět vyčlenit v řízení, tedy v celé té politice, ty procesy, které jsou stěžejní a jejichž průběh má dlouhodobé následky. Takže jim musíte věnovat svou pozornost i v těch okamžicích,
kdy je zapotřebí právě tyto procesy neustále korigovat, kdy je nutné vytvořit určité informační pole. Jednu dobu jsme se hodně věnovali Ukrajině, protože tenkrát šlo o klíčový bod, kde se rozhodovalo o tom, jaká se ve světě sformuje rovnováha sil. A potom jsme řešili další věci a přicházely nám neustále i otázky, proč nikdy nemluvíte o Bělorusku, což pak tam neprobíhají žádné procesy. Ty procesy tam samozřejmě probíhaly, jenže měly lokální význam. Ve vojenské terminologii šlo o boje místního významu. Ale i v důsledku bojů místního významu může být změněna konfigurace uvnitř té fronty, což zcela změní vývoj situace. A nyní se hlavní boje přesunuly právě tam. Od toho, jak bude vyřešen ten problém v Bělorusku, nezávisí jen rovnováha sil v Evropě. Závisí na tom nyní celosvětová rovnováha sil se všemi následky z toho vyplývajícími. Pokud Bělorusko přejde pod řízení Západu, bude vývoj jeden a pokud zůstane v ruském světě, zase jiný. A ještě je důležité, v jaké kvalitě tam zůstane. Pokud zůstane v uvozovkách vícevektorové, v uvozovkách samostíné, tak ta katastrofa pro Rusko a Bělorusko bude jen odložena, přičemž potom bude ještě bolestivější. To znamená, že je nutné to vyřešit nyní, proto je samozřejmě teď hlavní pozornost věnována právě Bělorusku. A co komentovat na Navalném, který všechny tak zajímá? No co? Co se reálně stalo? Jedná se o vnitřní klanové šarvátky, které překvapily všechny globální hráče. Takže celý týden přemýšleli o tom, jak ten scénář zaonačit a jak Navalného co nejlépe využít v globálních procesech. A až nyní se to rozběhlo a jak, tak se podívejme. Německo je tak či onak zcela zdiskreditováno jako stát, jako politické vedení. Zcela se zdiskreditovali svou reakcí na tu bojovou otravnou látku. Máme tu příklad té v uvozovkách otravy Skripalových, která je sice také sama v uvozovkách, ale i tak tam ty kroky byly jiné. Výsledkem je, že se mění myšlenkový náhled lidí. Co je to za bojovou otravnou látku, když na ní nikdo neumírá? A proč se Rusko chová tak nelogicky? Napřed se ho pokusí otrávit a potom ho sami zachraňují a ještě ho pošlou na západ, aby bylo možné potom proti Rusku organizovat sankce. Já připomenu, že Navalný se nyní dostal do situace, v jaké byl svého času Jegor Timurovič Gajdar. On přece také po Litviněnkovi div nezemřel ve Velké Británii. A aby se ve Velké Británii nestál v uvozovkách obětí Putinova politického režimu, tak se pomocí sfalšovaných dokumentů, to byla celá epopej, přes Irsko odletěl do Ruska a tady ho ve vojenské nemocnici vyléčili. Proč pak asi sám tak spěchal k tomu tyranovi Putinovi, přestože všechna média vytrubovala, že to je právě Putin, kdo ho chce otrávit. Zachránili ho tady, ale přesto ho nakonec dostali, protože, víte, když si člověk zvolí osud otroka, sní o něm, hledá si pánička, tak si nemůže myslet, že potom o svém osudu bude moci rozhodovat, jako v tom vtipu. Doktor řekl domárnice, tak domárnice a hotovo. Ano, tenkrát utekl a tady ho vyléčili. Jenže když už bylo jednou rozhodnuto o jeho likvidaci, tak to udělají, aby to druhým posloužilo za příklad,
Co se stane, nebudou-li poslouchat svého páníčka? Nyní je Navalnyj ve stejné situaci. Pro něj návrat do Ruska znamená záchranu, jeho osobní záchranu. On si velmi dobře uvědomuje, z jaké strany to přišlo, že to byl někdo v jeho okolí, že se jedná o vnitřní klanové šarvátky. Ten scénář byl vymyšlen tak, no byl to debilní scénář, ale bude bezesporu využit proti Rusku. Je ale také využíván proti Evropě, obzvláště proti Německu. A v jakém ohledu? V tom, že Německo nemá žádnou svou suverenitu, že jedná jen v rámci americké politiky. Německu ta kauza s Navalnym umožňuje vzít si zpátky kousek své suverenity, obrodit ji a odpoutat se od diktátu americké státní elity. Takže co tam chcete probírat? Dokud nebyla vybudována celá struktura toho řídícího procesu. A to, co je jasné od začátku, je to, že se jednalo o vnitřní klanové šarvátky, které se, znovu zopakuji, rozvinuly nečekaně pro všechny klíčové hráče. A proč k těm šarvátkám došlo? Proč by měl Navalnyj schrábnout všechny peníze, vážnost a slávu? Vždyť on je k ničemu, já bych to dokázal lépe. To je celá ta zápletka a až potom to bylo využito proti Rusku. A co se týká koronaviru, to je globální operace. Opakuji, že Kurginian už vydal 14 dílů o koronaviru s věcným obsahem. Je tam probráno mnoho otázek souvisejících s řízením. Je to velmi dobře zpracovaný materiál. A co znamená ta druhá vlna? Všechno je to přece velmi jednoduché. Napřed je zasáhli první vlnou a lidé, kteří byli zvyklí pracovat ve stabilních systémech, nebyli připraveni reagovat na změny tohoto systému a nedokázali si poradit s mnoha problémy v řízení vlastních států. Ty klíčové procesy vedoucí k hroucení ekonomik stále běží a někdo za ně musí nést odpovědnost. Z toho je snadné východisko. Vyhlásíme druhou vlnu a na tuto všechno schodíme. Vždyť se podívejte, my jsme se pokoušeli, ale nešlo to, protože nás ta druhá vlna dorazila. To proto, ta druhá vlna. Mají na ní zájem samotné ty státní elity, které si nedokázaly poradit s řízením svých objektů řízení, s řízením svých států, tak co zde chcete probírat? Opět zopakuji, že v podstatě by bylo zapotřebí o koronaviru napsat rozsáhlou a obsažnou analytickou práci. Ale my nyní nemůžeme a nikdo jiný tu není. Fakticky tu není nikdo, kdo by se toho ujal a tak je tu jediná víceméně věcná práce v podobě těch Kurginianových videí, těch 14 dílů a proto také lidi orientujeme na něj. Prosím, podívejte se, je to obsažné, kvalitní, přestože z hlediska teorie řízení je to slabší. Není tam brána v úvahu konceptuální moc, ideologická moc. Globální politika je tam jako vždy prezentována v podobě mezinárodní politiky. Chybí tam ideologická a tím spíše konceptuální moc, tedy tyto mechanismy. Přesto je to to nejlepší, co tu teď o koronaviru je. Nikdo jiný ta fakta takto kvalitně neschromáždil a nepředložil. A na tomto základě, mimochodem na těch videích, byla odvedena ohromná práce. Bylo by tedy možné prostě vzít z nich tu faktologii a předvést celý ten proces v jeho ucelenosti. A to je to, co my děláme od samého počátku. Jen si to vezměte, ještě ani nezačala celá ta krize, kdy se všichni smáli, koronavirus, to je jen. Já jsem hned řekl, lidi, to je reálně existující jev, na jehož základě bude prováděna určitá transformace.
informace. Ale řízení přece neprobíhá ve vzduchoprázdnu. Na každý podniknutý řídící krok následuje protiakce a je pak možné využít objektivních okolností pro dosažení svých subjektivních cílů. To vše se potom projevuje v konkrétní dynamice. Takže se na to podívejme. Napřed se ten koronavirus neměl nějak zvlášť dotknout západního světa, měl na pomoci Trumpovi k jeho zvolení, ale zároveň přispět k přestavbě centra koncentrace řízení v podobě Číny a také ekonomických vazeb vázaných na Čínu. Omlouvám se za tu tautologii. Přesto je to tak, proměna vnitřní čínské výroby, vyvedení její části do zahraničí, to právě mělo být spojeno s koronavirem, jenže ne v takové formě. A co udělala státní elita? Uviděla v tom svou možnost zbavit se, svrhnout Trumpa, a tak rozjela tu akci koronavirus s plnou silou. A když to státní elita udělala, rozjela pořádně ten koronavirus, tak se to zase rozhodli využít globalisté a použít to k transformaci celé společnosti. Ve výsledku státní elita v podstatě prohrává kvůli tomu, že tuto krizi v zájmu svých soukromých cílů posílila. Globalisté teď potřebují východisko z toho všeho, které jim nabízí jen jeden člověk, a tím je Putin. Ten ukazuje východ na konci tunelu, aby se to všechno, jak bych to řekl, aby se to nevystupňovalo až do úplného zhroucení, kdyby tu situaci dovedli do slepé uličky a všechno by se zhroutilo. Vždyť ty státní elity to jinak neumí. Ty potřebují to zhroucení, aby se ospravedlnili před svými voliči. Ty žijí v tomto paradigmatu. Zvol si mě, to já tě učiním šťastným. Teď jsem to nezvládnul jen proto, že se změnil celý systém světového hospodářství, ale protože chci být znovu zvolen, tak je lepší, když ta krize bude všude, abych mohl poukazovat na to, že si s tím neporadil nikdo. Ta druhá vlna je pro ně tím východiskem. A co se týká toho, že věnujeme hodně času a pozornosti Bělorusku, to je k té otázce, že pořád mluvíme o Bělorusku. Tak sama ta otázka ukazuje, že ten člověk zdaleka všemu neporozuměl. Říká, že tam je vše jasné a jaké procesy tam tedy probíhají v tom Bělorusku a jaké další to ovlivňuje, proč je z toho celý svět tak vyvedený z míry a pozorně to sleduje, kam se to vychýlí a kdo to jak využije. Tady je stejně další otázka spojená s Lukašenkem a přesněji s jeho inaugurací, která se konala 23. září a do posledního okamžiku o ní oficiálně neinformovali. Nač to utajení, proč tu inauguraci bylo zapotřebí provést v takovém uzavřeném formátu? Tak zaprvé nešlo o utajenost ani uzavřenost. Je to jakoby... No, řekněme to takto. Těch informací o tom bylo málo, ale nešlo o utajenost ani uzavřenost. Když se toho procesu účastní 2000 lidí, tak to znamená, vždyť o jaké se tu dá mluvit uzavřenosti, zde jde o něco jiného. Všechny procesy jsou řízené. Když lidé říkají, že Lukašenko mohl tu inauguraci provést tak či onak, tak neberou do úvahy realitu. V jakém variantě to Lukašenko mohl provést, v takové to i provedl. A ta uzavřenost, utajenost je relativní. Je relativní, neboť z hlediska obyčejných lidí měla za úkol, aby ti, co nejsou zapojeni do procesů řízení, nebyli předem emočně vybuzeni. Jen si vezměte tu situaci. Všichni velmi dobře vědí, že průběh všech těch manifestací s požadavky na oddělení
No, například v Grodnu, které se tam konají, nemohou probíhat, aniž by se na tom nepodíleli úředníci státního aparátu. To oni zastřešují a řídí tu protestní činnost s cílem rozložit stát. A mohla se k ním dostat tato informace? Mohla. Při přípravě té inaugurace. Připravovala Nexta lidi na velké provokace? Připravovala. To znamená, že DAF byl emočně vybuzen, vybičován a určitě by se našel nějaký pomatenec, který by něco provedl. Bylo to snad žádoucí? Nebylo. Ale opakuji, že ty informace o tom, že je připravována inaugurace, které se mělo účastnit 2000 lidí, nemohla zůstat plně utajená. A to ani pro hráče v zahraničí. Ale Lukašenkovi dovolili provést tuto inauguraci a k ničemu při ní nedošlo. Proč? Je to velice jednoduché. Je to o tom, co má Bělorusko a neměla Ukrajina. Co má Bělorusko díky Lukašenkovi a neměla Ukrajina kvůli Janukovičovi? Je to ten deštník rozevřený nad Běloruskem. Je to ten ruský deštník. My jsme uzavřeli, odřízli jsme ty spiklence uvnitř Běloruska, kteří všechny tyto kroky organizují s cílem svrhnout Lukašenka. S těmi protesty by bylo možné se vypořádat už dávno, jenže právě ta okolnost, že se těchto procesů účastní osoby ve vyšším řízení, minule jsem dost podrobně mluvil o tom, že je tam realizován rumunský scénář z roku 1989. To je fakt. Ale aby mohly být ty kroky koordinované, aby to nezašlo na úbytě, kdy lidé chodí na protesty, ale nakonec toho z bezvýchodnosti nechají, je zapotřebí, aby fungovala neustále součinnost nadnárodního centra realizujícího státní převrat a jeho nástroje uvnitř státu, musí mezi nimi být neustálé spojení. A Makejův syn, odpovídající za v uvozovkách vícevektornost, z ministerstva zahraničí odešel. Tady vidíte, do jaké úrovně sahá ten deštník rozevřený nad Běloruskem. Oni ten deštník nedokážou prorazit. A ta situace je taková, že vnější hráči sami neměli zájem na podnikání nějakých akcí v průběhu inaugurace. Neboť by tím sami narušili svůj scénář boje s Lukašenkem. Aby Lukašenka mohli svrhnout a vypořádat se s ním, je nutné napřed ho vytáhnout spod toho ruského deštníku, aby se zase kvůli své legitimizaci obrátil na západ. A jak by k té legitimizaci mohlo dojít, kdyby DAF byl rozčilen nějakými excesy? Ti, kteří řídí, ty informace k dispozici mají, ale nepouští je dál. A ten vybuzený DAF, který tam pochoduje, ta potrava proděla revoluce, ti ty informace skutečně neměli, pro ně opravdu byla ta inaugurace nečekaná. Ale není možné provést takovou operaci, aby zůstala zcela utajená, neboť se jí účastnili lidé, kteří se podílejí na svrhnutí Lukašenka. Kteří se toho účastní, mnozí z těch, kteří seděli v tom sále, jsou Lukašenkovými politickými protivníky a účastní se organizace procesů určených k jeho svržení a připoutání Běloruska k Západu. Ti, co chtějí Bělorusko porobit Západu. Účastní se toho úplně stejně jako tenkrát partajní sovětská nomenklatura Sovětského svazu.
Ta přestavba Běloruska nyní probíhá podobně jako tenkrát přestavba v SSSR. A aby dokázali Lukašenka v tomto jeho posledním volebním období vytáhnout spod toho ruského deštníku, odtrhnout ho od ruského světa, je třeba mu říci, my neuznáváme tvou legitimitu. Musíš udělat to, to a to, abys tu legitimitu získal. Stejně jako když v roce 2015 neuznal Krym. A co ještě? On přece podnikl celou řadu takových kroků pro Západ. A potom řekli, hodný chlapeček, tak to má být, to je OK, odpracoval si to. Můžeš ještě chvíli být prezidentem. A teď ho zase tlačí na tuto cestu, proto nesměly být žádné excesy. Jinak by svému davu nedokázali vysvětlit, který přestože je davem, žijícím podle tradic a přebírajícím názory autorit a jeho historická paměť se omezuje jen na přítomnost plus minus 2 týdny, tak si asi přesto dovedete představit, co by asi to uznání Lukašenka znamenalo pro ty západní nástroje v Bělorusku. Kdyby uznali Lukašenka po nějakých závažných excesech. Oni ho neuznají v plné míře, nikdy ho tak neuznají, protože potřebují rozložit Bělorusko. Jenže v tomto časovém úseku nemají možnost manipulovat, přestavovat tyto nástroje. Musí v nich stále více rozněcovat odpor a když ho takto rozněcují a zároveň dojde na zlepšení vztahů s Lukašenkem, no, jak to bude vypadat? Oni tam teď nemohou operovat všema rukama a nohama, protože nad Běloruskem je rozevřen ten ruský deštník, a to včetně ve formátu ruských ozbrojených sil, ruské gardy. Mohlo by je přijít velmi draho zkoušet to se 6. prioritou, a to je jim neustále demonstrováno. Neustále dáváme najevo, že je nám k ničemu takový svět, nebude-li v něm místo pro Rusko. A jestliže tam oni vstoupí, bude to znamenat, že pro Rusko místo v novém světě nebude. Jak se říká, Rusko je velké, ale ustoupit není kam. Za námi je Moskva. Taková situace tu kvůli Bělorusku vznikla a nám teď navrhují, abychom to nechali být. Pojďme si raději popovídat o tom Šaškovi Navalném, protože to je přece o moc zajímavější. Tady se řeší otázky života a smrti a tam to je Šašek, který přišel do manéže bavit lidi. Jeho divadelní manažeři se teď mezi sebou domluví a až mu napíší další scénář, kam ho povedou dál, a zatím se nic nečekaného ani nepředvídatelného neděje. Je třeba zase odtrhnout Lukašenka. A co to znamená? Je nutné, aby se on osobně rozhádal s Moskvou. Takže mu říkají, my tě jako legitimního prezidenta neuznáváme. A zajímá vůbec někoho, zda někoho uznávají za legitimního prezidenta nebo ne? Je tu naše práce o státě. Je tam geneze státu, co je nezbytné, aby současný stát mohl existovat a tak dále. Bělorusko nemá k dispozici plný soubor kompetencí, aby mohlo mít kvalitu státu. Může existovat pouze pod něčím protektorátem. Pokud se zřekne toho ruského, bude tuto úroveň kompetencí muset nahradit jiným nadnárodním řízením. A jakým? Tím řízením, které v podstatě již ohlásilo Lukašenkův osud, že má skončit jako Kadáfí, Saddam Hussein nebo Čaučesku. Jiná varianta není. Ti všichni se pokoušeli dohodnout, aby dopadli alespoň jako Mubarak. I když i pro něho je katastrofou, že za všechny své služby ve svém věku skončil ve vězení. Takže Lukašenka je třeba odtrhnout. Musíte pochopit jednu věc, že ani jeden stát nepotřebuje, aby ho někde někdo legitimizoval.
Pokud se stát jako subjekt řízení sformoval, kontroluje své území, uplatňuje tam svou moc a řízení, tak budou muset v každém případě na tento subjekt brát ohled. Ať už o Severní Koreji říkají, co chtějí, tak i když i ta má svůj deštník, tak s ní ti zvnějšku musí počítat. Sice říkají, že Kim Jong-un je takový a makový, ale přesto jeho rozhodnutí berou na vědomí. Trump s ním veřejně jedná vážně. Jednou milují jeden druhého, po druhé jsou jeden druhým rozčarováni. Ale ta otázka spočívá v tom, kdo uznal USA, kdo uznal Rusko jako Ruskou federaci. Všechny státní subjekty se formují v průběhu globálního historického procesu. A když je takový stát projektově zkonstruovaný a nemá dost kompetencí, aby z něj byl skutečný stát, tak potom je nezbytné uznání legitimity takového státu a dané hlavy státu tím, kdo může tomuto projektově zkonstruovanému státu dodat chybějící kompetence, aby jako stát mohl existovat. To je to, co říkají Lukašenkovi. To je to, co mu říkají, vzdej se ruského zastřešení a přijmi to naše. Zraď Rusko, zraď Bělorusko, zraď ruský národ v jakékoliv podobě Bělorusů, Sibiřanů, Pomořanů, to je jedno. Hlavně zraď a my ti dáme svůj slib. A jak oni plní sliby, všichni vědí. To je to, oč tu jde. Bělorusko není žádným státem a nikdy nebude, je to část jednotného ruského státu. Ano, v důsledku určité diverze vedené proti jednotnému Rusku je dnes Rusko rozčleněno na množství subjektů typu států. A proč? Přece jste si určitě povšimli, že se snaží o to, aby Rusko živilo všechny ty rusofoby, Gruzii, pobaltské státy a další, až Putin to začal omezovat. A proč? Protože když uplatňujete celkově politické řízení na třech vyšších prioritách, na těch třech nižších prioritách, kde je veden hospodářský život, musíte mít zajištění, musí být doplňovány spotřebované zdroje a ty přicházejí z Ruska. Tak to totiž oslabují i samo Rusko a dělají z něj podřízený stát, kryptokolonii, jakou je stále ještě víceméně i dnes, či kolonii, jako tomu bylo v 90. letech. Tenkrát jsme byli zcela nepokrytě 100% kolonií. To jsme ale přece překonali a začali obnovovat jednotný ruský stát. A tohle Lukašenkovi navrhují zradit. On plánoval transfer moci, je přece Koljův tatínek a tak jeho následníkem měl být Kolja. Takovou reformu ústavy měl v plánu. A proto opakuji, že v přechodném období musí být Lukašenko v podstatě odstaven od moci, musí si vzít jakousi politickou dovolenou a vše předat vnějšímu řízení v podobě spojeneckého státu. Musí tam být provedena normální politická reforma, která dokáže zohlednit zájmy všech sociálních skupin, a tato rovnováha musí být udržována v normálním dialogu. Pokud tohle neproběhne, někteří navrhují, Rusko vstoupí se svou armádou. A co tím získáme? K čemu by to vedlo? Rozběhly by se tam procesy ve stylu, tohle jsme nestačili udělat, protože nám v tomto zlé Rusko zabránilo, tamto jsme nemohli udělat kvůli tomu zlému Rusku. Ne, je to jako s dítětem, které si musí projít těmito nemocemi dospívání.
Dítě musí samo přijít na to, že to je jeho rodina. Samo si to musí vybrat, ale pro samotnou společnost je potřeba, aby všechny zájmy byly strukturované, aby se ve společnosti tyto procesy rozběhly. Rusko netouží nikoho silou pohlcovat a také to tak nikdy nedělalo. Když Rusko vedlo války, tak je vedlo proti zcela určitým konceptuálním základům, například když se vykořeňovalo otrokářství, a to bez šesté priority nešlo, ani teď se to nedaří, v celém světě se to nedaří. Takže Rusko má zájem na tom, aby, přestože víme, že Bělorusko je projektově zkonstruovaný stát, existuje ale na úkor ruských zdrojů, ano, na úkor Ruska, tak se přece nesmí chovat jako například Gruzie ke škodě Ruska, být zaměřené proti Rusku, to přece není v zájmech Ruska. Ale protože jde o projektově zkonstruovaný stát a protože už bylo vychováno celé pokolení lidí i myšlení některých dospělých, bylo přetvořeno. V těch 90. letech bychom se tenkrát byli spojili, ale jaký by byl konceptuálně ideologický základ takového spojení? K tomu spojení přece lidé musí dospět dobrovolně a s plným pochopením všech následků. To je to, co je nyní nutné zajistit v Bělorusku. Hlava Běloruska, ten sedlák se svým sedláckým rozhledem, udělal ze složitého sociálního supersystému statek. Pokusil se to v tomto ohledu takto zjednodušit. No, zkuste dospělého obléknout do dětských šatečků, začnou se trhat a to se projeví různými způsoby, včetně toho spiknutí běloruských takzvaných elit proti Lukašenkovi. Toto spiknutí je jak v zájmu určitých klanově korporativních skupin uvnitř Ruska, nemluvím teď o Rusku jako o státu, ale o Rusku jako o naší velké společné vlasti. Mluvím o ruských klanově korporativních skupinách, které se podílejí na řízení Ruska. Tak je to i v zájmu Západu. A tam je možné mluvit o kolektivním zájmu, tam už je to jedno, protože zatímco uvnitř Ruska ještě můžeme mluvit o tom, že tato klanově korporativní skupina je proti ruskému světu a tahle pro ruský svět, tato je pro Rusko, tato proti Rusku. A v našem ruském politickém prostředí tu máme velice mnoho sil stojících proti Rusku. Zcela jasně se to projevilo v průběhu té vojenské přehlídky. Stačilo se podívat na tu vojenskou přehlídku, kde byla nesena vlasovská vlajka na vysoké žerdi, obrovská a vlající, zatímco vlajka vítězství byla miniaturní na krátké tyčce, takový praporek, aby vůbec nevlál. Vrazili mu do ruky takový klacík a běž. To my jsme vyhráli. Oni tím demonstrují, že tito vlasovci, nedoražení hitlerovci, mají v Rusku navrch. Dokonce i při samotné vojenské přehlídce k vítězství dali najevo, to je přehlídka našeho vítězství nad vámi, nad ruským dobytkem ve jménu našeho velkého Führera. To přesně bylo řečeno provedením přehlídky v takovém rámci, tedy tím nesením té vlajky. Oni jsou vzteky bez sebe, že bez ohledu na to, že se nám pokouší vnutit tu koloniální trikoloru, tak rudá ruská vlajka stejně vítězí. Takže je to tak, že Bělorusko se musí z té nemoci zotavit, stejně jako Rusko, a jít stejnou cestou k získání suverenity v Rusku, teď mám na mysli Ruskou federaci. Říkám to takto, abych pokaždé neopakoval Ruská federace, protože v Ruské federaci je Sibiř i Ural. Jak asi víte, tak v plánu bylo také vytvoření Uralské republiky, Sibiřské republiky, dálně východní republiky a tak dále. To všechno bylo díky Putinovu řízení překonáno. Ten prostor byl opět sjednocen a teď se musí vrátit ty státní subjekty,
které byly sformovány a bolševici je fakticky zdědili po únorové revoluci v roce 1917. Už tenkrát to všechno bylo zakládáno. Bolševici prostě museli pracovat s tím, co bylo dané, a museli uchovat různé síly, aby obstáli ve druhé etapě světové války, ve druhé světové válce. Proto také byla ta otázka administrativně státního uspořádání odložena. Chruščov to potom dovedl do krajnosti, což následně vedlo ke zhroucení Sovětského svazu. Teď jsme napřed scelili vnitřní jednotu v rámci Ruské federace a před námi stojí úkol obnovit územní celistvost. To ovšem v žádném případě neznamená okupaci. Ta nemoc v Ruské federaci a v Bělorusku se trochu liší, jen trochu. Ale přesto liší a vyléčit se z nich je zapotřebí odděleně v rámci spojeneckého státu, ale samostatně. A pohlcovat Bělorusko, jak to někteří navrhují, že ho prostě spolkneme, nesmíme. Je pravda, že jiní zase trpí opačným bludem, že bychom Bělorusku měli dát všechno, aby si to tamní elity rozdělili, což pak se elity někdy rozdělí vždy, když se elity rozhodují mezi zájmem státu a svým vlastním, tak si zvolí ten vlastní a zradí stát. Další otázka. Valerii Viktoroviči, co s tou Evropou a konkrétně s Německem? Napřed Merklová oznámí, že severní proud bude dostavěn, potom Američané stahují své jednotky z Německa, přičemž část jich přesunuli do Polska na hranici s Běloruskem. S Běloruskem to nevyšlo, tak opět zaútočili na Merklovou kvůli severnímu proudu. Merklová zakolísala na hranici s Polskem, najednou najdou divočáka, který prý zemřel na prasečí virus. Je to jasné, Německo je velký exportér vepřového masa, nejen do Evropy, ale i do světa. Čína odmítá německé maso. Výskyt koronaviru narůstá, do toho ty protesty. Očividně probíhá boj německých klanů. Ve Francii je ta situace obdobná. Budou evropské hranice uzavřeny do voleb v USA pro podporu Trumpa? Ten problém je daleko složitější a zároveň jednodušší. Jak bych to popsal? Představte si třídu ve školce, ze které na nějakou dobu odejde vychovatelka, okamžitě se tam pozvedne hluk. Napřed je menší a potom vzrůstá. Děti začnou dovádět a chovat se tak, jak si myslí, že mohou, když tam není vychovatelka. To je jeden proces a v současné době ho pozorujeme právě v Evropě. Ten problém je v tom, že Evropa byla dlouhou dobu řízena přísně strukturně z USA. Vzpomeňte na ten konflikt mezi de Gaullem a USA, když po nich chtěl za dolary zlato, tak mu řekli, takto se spojenci z NATO nechovají. A on jim na to odpověděl, v takovém případě z NATO vystupuji. Čím to pro de Gaulla skončilo? Barevnou revolucí, v jejímž důsledku byl svržen. Neboť existoval konsenzus řídících struktur, že de Gaulla je třeba se zbavit. Kdyby v řízení tento konsenzus nebyl, tak by se ten státní převrat nekonal, byl by potlačen. A vůbec, když probíhají podobné procesy, tak to znamená, že se toho účastní i dané státní řízení. Žádné takové procesy nemohou probíhat, pokud se toho neúčastní státní řízení. Uvedu konkrétní příklad. Můžete si představit, že by se proti diktátorovi Hitlerovi mohly konat nějaké demonstrace?
jako se to prý teď děje, když demonstrují proti Lukašenkovi, přece je přirovnávají, že je Lukašenko stejný diktátor, pije jim krev, všechny je terorizuje. Mohli by takto ve fašistickém Německu jít demonstrovat proti Hitlerovi? Nemohli. A proč? Protože tam byl konsenzus elit a ten nebyl nakloněn podobným procesům. Veškeré nástroje byly proto zapojeny do jiných procesů. A ty, kteří se zapojit odmítali, zavřeli na převýchovu do koncentráků. Ta převýchova je samozřejmě v uvozovkách, nebo si zase někteří pomyslí, že se v těch koncentrácích jednalo o dobročinnost. A jak se to také výsledně projevilo? 20. července 1944 byl na Hitlera podniknut atentát. A čím to skončilo? Ničím. Vždyť proč vlastně Stalin nevěřil, že Hitler někam utekl a dál to prověřoval? Proč tu věc potřeboval vyjasnit, je totiž vůbec zásadní otázkou, zda tehdy Hitler zemřel nebo ne. Velmi mnoho nepřímých důkazů mluví proto, že bez ohledu na to, že existuje oficiální verze, že nezemřel, tak tehdy skutečně zemřel a poté Německo řídil jeho dvojník. Ale jak řídil, což pak on o něčem rozhodoval, ne, jednalo se o konsenzus řídících elit. Takže v Evropě po dlouhou dobu řízení probíhalo strukturně z Washingtonu. V Evropě byl takto sformován státní řídící sbor, který se ve všem orientuje na Washington. A konkrétně je to ve zcela čisté podobě vidět na Německu, které je mimochodem stejně jako Japonsko dosud okupované. Japonsko také neexistuje jako stát, jedná se o území okupované USA. Takže ty procesy degenerace Japonců byly fakticky spuštěny okupačními vojsky, tedy úřady. No a v Evropě stále panuje tento konsenzus, jenže, co pozorujeme v USA, je tam vidět zuřivý boj mezi státní a globální elitou. A vzhledem k tomu, že USA jsou subjektem s globální působností, neboť jako nástroj řídili celý svět, je stabilita státního zřízení Spojených států založena na jejich vnějším řízení. A podnikají-li globalisté nebo i státní elita něco proto, aby se USA proměnily v národní stát, tak to v mnohém závisí na tom, jak budou nastaveny vztahy USA jako státu s dalšími státy světa. A zde je ta rozdílnost přístupů při využívání jednoho a toho samého nástrojového vybavení, třeba i využívání nástroje v podobě státního departmentu USA, se liší. Pokud v něm na nějakém místě sedí představitel státní elity, tak se snaží v Evropě spustit procesy, které by napomohly sesazení Trumpa. A ten, který zastupuje globalisty, má zájem na tom, aby se v Evropě opět sformovala ztracená suverenita a tyto procesy pomohly Trumpovi vyhrát nad státní elitou. To všechno se v plné míře odráží nařízení evropských států. Kde různé klanově korporativní skupiny řídí v závislosti na tom, zda jsou napojeny na ty či ony státní nebo globální elity a v rámci svých možností potom prosazují to či ono. A proto je v Evropě takový zmatek, že jde z toho lidem hlava kolem. Co se to děje? Ale příčinu nesmí hledat v Evropě, kde ty procesy jen zrcadlí tu hlavní globální bitvu USA.
Tam se do sebe pustily globální a státní elity a podle toho, jak se vyřeší konflikt tam, budou vyřešeny i ty procesy v Evropě. Pokus porozumět tomu přes Evropu. No, jak se říká, zub se dá vytrhnout i přes prdel, když si na to vypracujete zvláštní technologii. Musíte se dívat, odkud se ty procesy odvíjí. Když hodíte kámen do vody, tak se díváte, jak se po vodě rozbíhají kruhy od středu. Nehledáte přece ten střed někde v těch kruzích a když ho tedy podle kruhů můžete objevit a v daném případě jde přesně o tuto situaci. Chcete-li porozumět nějakému procesu řízení v Evropě, tak musíte hledat nitku vedoucí do USA a tam se podívat, kde běží jaký proces, který potom ústí k tomu či onomu řešení přijatému v Evropě, třeba s ohledem na Severní proud 2. Ptejme se, kdo potřebuje ten Severní proud 2, v jaké míře Evropa ho přece potřebuje a přesto se brání. A já se ptám, skutečně ho Evropa potřebuje? A jaká Evropa ten Severní proud potřebuje? A tak si vzpomeňme na Obamu na rok 2012. V Evropě budou sformovány nové národy, nové jazyky a nové státy. To ovšem znamená úplné přeformátování Evropy. A co následovalo? Migrační vlna, která málem tu Evropu smetla, což bylo v plné shodě s tím plánem, který ohlásil Obama. Co dále pozorujeme? Uzavírání vysoce technologických provozů v Evropě. A to nejdůležitější, odklon od takových odvětví, jako je například produkce elektrické energie z jádra. Vždyť když se jich Putin ptal, co to děláte, čím hodláte topit, snad dřívím? To se přece ptal, jaká je vlastně koncepce vašeho řízení, kam směřujete, čeho chcete ve výsledku dosáhnout. My vám nabízíme konkrétní energetické zajištění. Chcete se zbavit jaderné energetiky, tak můžete v klidu využívat tu plynovou. Ty plynovody byly nataženy ještě v dobách Sovětského svazu a vy jste nikdy, ať už mělo Rusko jakoukoliv podobu, nepocítili výpadky v dodávkách plynu. My to teď navíc diverzifikujeme. Pokud je někdo závislý na jednom plynovodu, jako třeba na tom ukrajinském, a všichni si uvědomujeme, že Ukrajinu řídí USA, a co je jejich cílem? Snaží se, aby na nich Evropa byla plně energeticky závislá. To znamená, že pokud se Evropa podvolí diktátu USA, přestane jako subjekt řízení existovat. Jenže nepodvolit se tomu diktátu USA Evropa nemůže, neboť Spojené státy mají velmi mnoho svých lidí v jejím státním řízení. Ta situace je tam velice závažná, ale je tu ještě jiný vliv, vliv národa a dalších klanově korporativních skupin, které ve svém zájmu hájí národní zájmy a ti ten plyn potřebují ke své existenci. Žili tam jejich dědové a pradědové a oni chtějí, aby na stejném území žili jejich vnuci a pravnuci. Je to jejich stát, jejich kultura. Ti nemají v úmyslu odtud nikam odcházet a proto potřebují mít vlastní energetiku. A je-li v plánu přeformátování těchto států, vytvoření nových národů s novými jazyky, tak musí být nebezpečné průmyslové provozy a obzvláště jaderná energetika včas zastaveny, přesunuty jinam. V přechodné době se může samozřejmě využívat plyn, který půjde zase přes Ukrajinu. Prý to vám musí stačit. Ale je tu ještě další věc. Ta iniciativa tří moří. Zúžíme to mezi mořím, mezi Černým mořem, Baltem a Jaderským mořem.
Zúžíme to na Pilsudského, Polsko od moře k moři, od Baltu k Černému moři. Ještě to zúžíme a máme Vyšegrádskou čtyřku. A co je to ta Vyšegrádská čtyřka? Stejná iniciativa na vytvoření tří moří, toho mezimoří, které zajistí fungování finančního centra ve Švýcarsku. Takže jde fakticky o obnovu Rakouska-Uherska na větším území, které si prošlo historickým přeformátováním a bude poskládáno na novém základě. A aby toto impérium nemělo energetický nedostatek, byl vybudován jižní proud. O něj mají zájem všichni a tak byl dobudován, zatímco severní proud je problémový, protože by měl energeticky přes Německo zajišťovat tu vzdálenější část Evropy. A já opakuji, že tam všechno ruší, aby to nové přistěhovalické obyvatelstvo nemělo přemíru energie, aby se protloukali, jak se dá, skutečně topili dřevem, židlemi, knihami, čím se dá. Aby žili v archaické budoucnosti, tedy v novém středověku v Evropě. Oni mají za úkol v maximální míře zlikvidovat veškeré kulturní dědictví, které zdědí po těch evropských státech. To je plán globálního prediktora. Plán, na jehož základě se centrum koncentrace řízení převádí z Velké Británie a USA do Číny a z Evropy do Íránu. A když mluvíme o centrech koncentrace řízení, o suverenitě státu, o čemž jsem před chvílí mluvil, tak v tom je právě to jádro věci, že globální prediktor v boji proti konceptuálně mocnému Sovětskému svazu, proti Rusku, potřeboval sjednocenou sílu celé Evropy. Je to jako v obchodním oddělení jedné firmy, kde máte útvary specializované na prodeje na západ a na prodeje na východ. Tak toto bylo rozdělené. O suverenitě Evropy nebyla řeč. Takovou suverenitu nemají ani sami USA. USA mají ještě menší suverenitu než nějaké to Holandsko, ani nemluvě o Francii nebo Německu. Jsou to všechno nástroje globální politiky, globálního prediktora. A aby tento nástroj jako pes, který dostal vzteklinu, nezakousnul svého páníčka, je nutné přijmout určitá opatření. A tady vzniká otázka, co si počít s tím severním proudem? Pokud Evropu přeformátujeme, žádný severní proud potřebovat nebudeme. Pokud to přeformátování budeme muset na nějaký čas odložit, tak se nám severní proud bude hodit. My jsme za tu dobu a v rámci tohoto projektu se začal budovat ten severní proud, neboť je potřebný k tomu, aby byla s konečnou platností vyřazena z provozu všechna jaderná energetika v celé Evropě. To je plán globálního prediktora. A ten jako svůj nástroj využíval USA. A když USA začínají tlačit na Evropu, tak jsou to státní elity, kterým je všechno jedno. Ty se pokoušejí přesto vyvíjet nátlak na Evropu, na Trumpa, Rusko, na kohokoliv, řežou větev, na které sami sedí. A když Evropa říká, my potřebujeme severní proud, tak to říkají státní evropské elity za podpory globalistů, kteří potřebují všechno přestavět, nechtějí, aby se zhroutila celá civilizace na planetě Zemi. Oni chtějí postupnou přestavbu. Naše práce válka, to je kniha o světě křivých zrcadel 3. Co je tam popsáno? Jak vládl Alexandr I., Mikuláš I., Alexandr II., Alexandr III., co je tam popsáno, jak Rusko postupně bylo připravováno k porážce, ke svému rozčlenění. Ale také to, jak se Rusko připravovalo k tomu, aby v první světové válce vyhrálo. Alexandr I.
Rusko zcela zbavil suverenity, takže ten systém byl vylaďován do jednoho stavu, ale nevyšlo jim to, protože Mikuláš I. zase začal Rusko stavět na nohy a plody jeho práce potom sklízel už Alexandr II., jeho syn. Za Alexandra III. Se to všechno plně rozvinulo, jenže on měl pokračovat dál a on místo toho vydal výnos předurčující říjnovou revoluci, tedy přesněji tu únorovou, protože ta říjnová nebyla v plánu. K té říjnové revoluci by vůbec nedošlo nebýt té únorové. Bolševici nestojí o žádná podobná kataklizmata. Takže vydal ten výnos o kuchařčiných dětech, čímž nás připravili o domácí kádrovou základnu. Mikuláš II. Tu chybu mohl napravit, vždyť Alexandr III. Toho udělal celkem dost, aby se Rusko mohlo rozvíjet. Plody práce Alexandra III. Se opět začaly projevovat za vlády Mikuláše II. Och, jaký to byl cár, dokázal tohle a tamto. To jsme zase popsali v té práci o státě, zda byla ta revoluce nevyhnutelná a v té práci o válce. Mikuláš II. V podstatě znehodnotil práci svého otce a dovedl stát ke katastrofě. To je k tomu, jak jsou dlouhodobě připravovány systémy. Ten systém musí být napřed připraven, než se může něco zrealizovat. K té válce se připravovali takto, etapově, a každá ta etapa měla své zvláštnosti. Prodej Aljašky, pokládka transatlantického kabelu, to všechno byly přípravy. Když globální prediktor něco plánuje, tak provádí rozsáhlé přípravné práce s ohledem na přeformátování konkrétního státu. A buď se mu to daří jednoduše a snadno, jako to bylo v případě Alexandra I. nebo Mikuláše II., nebo naráží na silný odpor, jako tomu bylo za Mikuláše I. nebo za Stalina. Nebo se jedná o jakési také zřízení, jako za Alexandra III. A Brežněva. To jsou takové osobitosti. Takže tu je ta věc, že globalisté severní proud pro přeformátování potřebují, protože nechtějí, aby se jim Evropa zhroutila, a tak ho potřebují. Ale proč ho předtím nevyužít jako nátlakový prostředek na Rusko a jeho konceptuální moc? Aby ji nemohlo uplatňovat, aby mu na rukou a nohou visela všelijaká závaží, tak proč by ho ještě chvíli nešikanovali? A tohle všechno se v tom projevuje, je nutné se v tom rozebrat. Takže takto. Další otázka. Valerii Viktoroviči opět došlo k vyostření konfliktu okolo Náhorního Karabachu mezi Arménií a Azerbajdžánem. Bylo vyhlášeno stanné právo a zákaz vycházení. Arménie vyhlásila i mobilizaci a Azerbajdžán oznámil, že se zmocnil 7 vesnic. Na obou stranách jsou ztráty a ranění. Čím to může skončit a kdo má neustále zájem na rozněcování tohoto konfliktu? Těch lidí je mi líto, těch Azerbajdžánců i Arménů, všech je mi líto, protože prostávající konceptuální moc, která realizuje globalizaci podle starozákonního biblického projektu, lidé nejsou ničím. Je tu ta politika zlaté miliardy, takže určitou přebytečnou část obyvatelstva je nutné zlikvidovat prostřednictvím ekonomických zmatků ve válkách, prostě mají buď zemřít ve válce, hlady nebo na různé nemoci. A s čím to souvisí? No, ta situace je v podstatě následující. Když se na začátku 20. století Rusko postaralo o zachování Turecka v podobě státního subjektu, tak tím darovalo globalistům kufr bez držátka, který se nese těžko, ale zahodit ho je člověku líto. No a Turecko si namlouvá, že je důležitým subjektem.
Mnohým se zdá, že Erdogan je drsný lídr, který dokáže to a ono. Jenže výsledkem je, že Erdogan jede po kolejích mířících ke zhroucení tureckého státu, aby skončil tak, jak to v podstatě mělo dopadnout na základě Sévrské smlouvy 10.8.1920. A podle této smlouvy, i když nezohledníme ujednání trojí dohody z roku 1916, měla část tureckého území připadnout Arménii. Jenže to přece nejde, tak to nemůže být. Ale ta část tureckého území by měla připadnout Arménii už jenom kvůli tomu, že se na něm nachází svatá hora Ararat. Jenže to přece nemůžou dopustit, vždyť to kvůli tomu vyvraždili milion Arménů. A čeho tím dosáhli? Dostali se do stejné pozice jako Hitler, aby likvidace tureckého státu nelitoval vůbec nikdo. Na jedné straně tak byl vyřešen úkol homogenizace arménského obyvatelstva, když bylo vyvražděno z jejich hlediska nepotřebné obyvatelstvo a potom se zlikvidují i ti, kteří to vykonali. Teď, když se nepovedlo zbavit se Turecka v důsledku útoku Islámského státu na jeho cestě do Evropy, už jsem ten scénář vykládal snad 100krát. Arabské jaro, smetení Iráku, aby nestál v cestě Iránu, který měl jít v patách ISIL a nastolovat ten správný islám. Takže ISIL měl hrát tento předepsaný scénář a jít před Íránem, smetat na své cestě státy, nastolovat zvůli a bezpráví a potom měl nastoupit Írán, zlikvidovat ISILovce a ustavit svůj správný, v uvozovkách správný islám. Takto měl být založen evropský islámský chalífát s tím v uvozovkách správným, spořádaným islámem. Centrum koncentrace řízení islámského světa se mělo ze Saúdské Arábie přesunout do Teheránu, do Perzie. A k tomu formovanému sjednocení turkických národů měl posloužit formát Astany, který se stejně dobře může začlenit do projektu SSSR 2.0 i do nového světového řádu, ve kterém má být Írán centrem koncentrace řízení. Kam se nám to bude hodit, tam ho začleníme, plánují globalisté. Jenže je tu problém s Tureckem, které je třeba vyčerpat. Za prvé se Íránu nepodařilo porazit ISIL, protože americká státní elita, kterou lidé považují za tu globální, neboť žije díky okrádání všech ostatních, i když je jen tím výkonným nástrojem, jí ty peníze nejdou, ty plynou ke globalistům. Ale to ona je tím nástrojem, o kterém si lidé myslí, že se jedná o subjekt řízení. Takže tato státní elita pochopila, že oblast jejího zájmu má být zúžena. Takže přijde o Asii, Blízký východ, stejně jako o Evropu. A proto ISIL, který jako nástroj řídila, začal za podpory USA skutečně bojovat. Opakuje, že ISIL není nic jiného než nepravidelná armáda USA. V důsledku toho došlo ještě k dalšímu fiasku, když museli Rusku dovolit vypořádat se s terorismem na našich vzdálených přístupech. Pro nás to bylo výhodné, bylo v našem zájmu, aby se ta válka nepřesunula na území Ruska. A tak byli ti teroristé likvidováni tam, jenže v důsledku toho Putin jako konceptuálně mocný státní činitel předvedl tuto konceptuální moc Ruska světu. A v podstatě vytvořil podmínky, za kterých se centrem koncentrace řízení pro celou Asii, centrální naší střední Asii, stane Rusko. Tomu, aby se z Íránu stalo centrum koncentrace řízení, překáží Turecko.
Jak to udělat tak, aby se Turecko soustředilo na Rusko, vysilovalo ho a Irán by potom jako ta chytrá opice po jejich střetu sklidil, dostali by se mu, tak říkajíc, všechny trofeje vítězství. A Turecko zahnané mezi dva ohně, napřed v důsledku toho, že jsme rozdrtili teroristy v Sýrii, v uvozovkách došla Spojeným státům břidlicová ropa. A Turecko už bylo v té době určeno jako ten, komu připíšou na vrub ty ztráty z libyjských událostí. A pamatujete na to předchozí vyostření? S těmi takzvanými 33 bohatýry, já tedy nemám rád takové označování našich 32 nebo 33 kluků, protože s tím posledním je to stále nejasné, zda ho pustili nebo ne, a navíc veřejně se nikdo neomluvil, to se nedělá, pokud jste veřejně uráželi, pomluvili jste ty lidi, tak se také veřejně omluvte. To tedy přinejmenším. Ale Lukašenko tak jednat nemůže, on špiní otevřeně a pokud se omluví, tak drobným písmem na poslední stránce novin. Takže dali zbraně Haftarovi, ten začal v Líbyi vítězit. Turecko tam začalo vysílat syrské bojovníky ISIL svými letadly, také své vlastní vojáky a velice tam do toho zabředlo. Francie se s Tureckem kvůli tomu velice pohádala, kvůli té účasti Turecka v libyjských záležitostech. Současně se Turecko pořádně rozhádalo s Řeckem. To je další problém, kde musí angažovat vojska kvůli zajištění možné těžby té ropy. Turecko tedy takto napínají na skřipec. Bude-li Turecko dál posílat vojáky do Sýrie, asi myšleno do Líbie, tak problémy bude mít Francie. Haftar. Tam to bude muset vypadat jinak a vyřešit ten problém bez Ruska se jim nepodaří. Bude tam opět nutná zásadní účast Ruska a aby tohle nepřipustili a nechali to tam v čekacím režimu, rozhodli se využít již existující konflikt, ve kterém bude možné zbavit se části bojovníků ze Sýrie a já opakuji, že na lidi v Arménii ani v Azerbajdžánu nikdo ohled nebere. Ty plány jsou zcela jiné. Nejenže vyřeší problém, jak se zbavit těchto bojovníků, ale navíc rozhádají. Turecko se tak bude plně angažovat na území, které si tak či onak nárokuje Irán, Perzie, která si na něj nemůže činit plné nároky, jen dokud tu je Rusko. A proto ten stát Azerbajdžán existuje jako jakási hraniční oblast v takovém vratkém stavu. Vždyť Azerbajdžán byl odtržen od Perzie s podmínkou, že se stane součástí Ruska. Nikdo nedomlouval, že by měl existovat jako samostatný stát. Turecko se pohádá, nebo přímo nepohádá, ale bude mít vypjatější vztahy v dalším směru s Azerbajdžánem, tedy ne s Persií. A jaký byl ten triumvirát pro boj s ISIL v Sýrii a Kurdistánu? Byla to Perzie, lomeno Irán, Turecko a Rusko. A ať se na to díváte, jak chcete, tak Arménie i Azerbajdžán jsou územím Ruska. Takže ten konflikt se přenese i sem a Turecko se zase rozhádá s Ruskem. Rusko tak bude mít další doplňkové problémy s budováním ruského světa. Přestože je teď Rusko soustředěno na Bělorusko, tak tady se prohloubí ty rozpory do takové míry, že je následně nebude možné řešit jiným způsobem.
No a zároveň jsou řešeny taktické úkoly, jak se zbavit těch bojovníků. Musíme také připomenout, že ty arménské pogromy v Ázerbajdžánu byly prováděny především prostřednictvím dovezení podobných teroristů. Na ty se potom už nabalil nemyslící dav, na ty přivezené lídry, kteří ty pogromy organizovali. Teď je to přibližně stejná situace. Opět je tam dovezli, opět se řeší stejné problémy. Ale tohle to je přece problém všech projektově zkonstruovaných států, které nejsou schopné v rámci státní suverenity vyřešit žádný problém. Musí se buď nacházet pod něčím deštníkem, jako Lukašenkovi teď pomohl ruský deštník. Arménie a Ázerbajdžán jsou sice v jiném postavení, ale problémy s tím opět má Rusko. To zase změní podmínky pro vyjednávání s Ruskem o Sýrii. Půjde o nějaký ten ústupek, aby mohlo Rusko společně s Íránem zatlačit na Turecko. Jen si vzpomeňte, jak nám Írán nabízel přestupné základny pro naše letadla. Činil si nárok na roli koordinátora řídícího bojující strany. Tenkrát mu to tak úplně nevyšlo. Teď Rusku vytvoříme problémy, aby bylo ústupnější a my si díky tomu vyřešíme problém s Tureckem, které přestane existovat. Rusko s tím nebude mít nic společného, Turecko samo exploduje. Ono prostě nemá dost zdrojů, usilovně ho nutí spotřebovávat všechny zdroje, čímž se ve státě zvyšuje sociální napětí. To povede k tomu, že exploduje a Írán musí, pokud neoslabí Rusko, tak turecké území přejde k němu a celá ta Anatolie se stane Anatolským federálním okruhem. Proto je úkolem oslabit Rusko a posílit Írán. A tento krok, který je pro Turecko výhodný, neboť tím vyřeší své problémy, třeba i takové, že od něj neodtrhnou území ze strany Arménie, no k tomu všemu to spěje přibližně k tomu plánu z roku 1916, k tomu ujednání trojdohody, ale my tu mapu poopravíme, všechno bude jinak. Putin není Mikuláš II, toho navařené nudly neutáhneš. Ten si velmi dobře uvědomuje, kde se v tom plánu trojdohody z roku 1916 ukrývají velice nepěkné věci. Ta tuštička bude vedena trošku jinudy. Další otázka. Konalo se jubilejní 75. zasedání valného shromáždění OSN. Proběhlo ve zvláštním režimu, tak říkajíc online. V souvislosti s tím tu je otázka od Sergeje. Ve svém projevu Putin řekl, že svět se stává mnohorozměrovým. Jak byste okomentoval Putinova slova o mnohorozměrovosti světa? Co přesně měl tím slovem mnohorozměrovost na mysli? To je velice jednoduché. My mluvíme o ta teorie supersystémů v KSB ještě není úplně dopsána. Sociální supersystémy ve své podstatě díky zákonu času dosáhly takového stavu, že jen v rámci jednoduchého supersystému to již není možné popsat, protože je mnohorozměrový. Takže když mluvím o složitých sociálních supersystémech, tak mluvím přesně o tom, co řekl Putin, o mnohorozměrovosti těch sociálních supersystémů. A co se týká toho Putinova projevu, když se také trochu vrátím k té předchozí otázce,
k předchozím otázkám. Tak, co Putin řekl, tak zaprvé byl jediným, kdo měl při projevu na pozadí oficiální logo OSN, a to je velice zásadní náznak. Za druhé, lidé tvrdí, OSN stejně o ničem nerozhoduje, je k ničemu, je třeba ho zrušit. Ale potom to bude tak, že každý stát bude muset v míře svých vlastních sil hájit svou suverenitu a své zájmy. A ve světě nastoupí právo silnějšího. To znamená, že když se vám zachce, svrhnete jadernou bombu. Řízení je proces informační, šíření informací je řízení. Projednávání a osvětlování mnohých řídících procesů ve světě je funkcí OSN, a to vždy zvládalo a zvládá. A ta otázka, že by se OSN mělo stát subjektem globální politiky, byla nastolena. Kdo měl za zády jako jediný oficiální logo OSN? Proto se také USA, Organizace spojených národů, potřebují zbavit, aby jim nikdo nepřekážel ve vyhrožování jejich jaderným kyjem a vynucování si poslušnosti u každého zvlášť. Každý sám je tím klacíkem, který se snadno zlomí, ale zkuste jich zlomit celý svazek nebo svazek šípů. OSN zajišťuje, že se státy nacházejí v tom svazku šípů a konceptuálně mocné řízení je schopné potlačit dílčí iniciativu každé státní elity. A taková dílčí iniciativa každé státní elity je zpravidla zaměřena na destabilizaci celého světa. Je to stejné jako v tom roce 2008, kdy se všechny naše elity rozhodly, že se zbaví Putina. Vždyť to právě on nás nutí žít v míru s ostatními klany. Zbavíme se ho a bude nám hej, budu se moci vrhnout na toho i tamtoho. A jakmile se Putina zbavili a Medvěděv prokázal svoji neschopnost, tak se ukázalo, že zatímco se pokoušíte okrást druhé dva, tak čtyři další se pokusí okrást vás. A tak všichni stáli s těmi revolvery v rukou. Měli jste třeba u hlavy přistavené čtyři revolvery a mířit jste mohli jen na dva lidi a navíc na ty, kteří vás neohrožovali. A jak to dopadlo? Rozběhli se za Putinem. Pomoz nám urovnat naše konflikty. Tak přesně tento útok, přesně tento úkol plní i OSN. Mnozí nejsou schopni si to uvědomit a Putin řekl hned, že bez OSN se zhroutí celá civilizace na planetě Zemi. Je to centrum, přes které probíhá informační naplňování všech procesů řízení. Pokud to zmizí, nastane chaos a totální válka všech proti všem. Takže když se Američané snaží o jeho zrušení, tak si myslí, že sami zůstanou těmi nejsilnějšími a budou vládnout celému světu. Jenže to tak nebude. Zalouží už v 21. století, nic v klidu nepřečkají, jako se jim to vedlo doposud. A jako to bylo ještě i ve 20. století, kdy už Hitler plánoval raketami ostřelovat New York. Tenkrát měli štěstí, nyní už ho mít nebudou v žádném případě. A navíc musí prodělat tu svou vnitřní transformaci. Už nastoupili cestu k té transformaci, jako tomu bylo v SSSR. Budou to jednotlivé země, státy, tam to spěje. Budou mít velké štěstí, zůstane-li tam Trump, protože to znamená méně krvavé události. A půjde-li něco jinak, i když globalisté se vynasnažili. Jen si to vezměte. Trump má soupeře v Bidenovi, který je fakticky kreaturou globalistů a úplný propadák, nikoho rozumnějšího tam dát nemohli. Všechny švindly a podvody při hlasování jsou vynášeny na světlo a odhalovány předem s určitým efektem.
Michael Bloomberg jen tak z ničeho nic zaplatil na Floridě pokuty za bývalé vězně, aby mohli volit. A jak to dopadlo? Tuto věc jim zablokovali. Neprojde to. Protože to všechno bylo uděláno předem a to se dá včas zvrátit. Takže ten Putinův projev byl ve formátu videonahrávky. Každý mluvil o kdečem, ale Putin mluvil k věci. O globálních problémech, které znepokojují celý svět. Putin je jediný státní činitel na úrovni globálního významu, konceptuálně mocný státní činitel, jemuž ve světě není rovno. Tento jeho projev to opět jen potvrdil. Otázka od Vladislava. Nezbytným základem pro to, aby byl člověk konceptuálně mocný, je mozaikové vnímání a chápání světa, ale v materiálech KSB jsou převážně poskytovány hotové dílčí mozaiky z těch či o něch oblastí. Například ta série o světě křivých zrcadel poskytuje mozaiku, do které je možné ukládat další fakta a jak si má člověk vybudovat mozaikové vnímání samostatně v těch oblastech, které se ještě v materiálech neobjevily. Existuje na to nějaká metodologie? Samozřejmě, že ano, a jmenuje se koncepce sociální bezpečnosti. Když byla napsána Mrtvá voda, tak se mně i jiným mým kolegům zdálo, že to stačí, že to řeší všechno. Každý odborník v jakékoliv oblasti si vezme tuto práci, bude pracovat a naplní ji sám. Jenže se ukázalo, že to tak není. Ukázalo se, že odborník má příliš zúžený rozhled a mnohé otázky, které jsou vyloženy v KSB a dokonce i v DVTR, která je její páteří, jsou pro mnohé nesrozumitelné. A tak začaly být sepisovány specializovanější práce, které osvětlovaly ten či onen aspekt KSB. Ta skupina, která si nyní na sebe vzala to břemeno, si s tím fakticky neporadila. Ti prohlásili, a co bychom ještě měli psát, všechno už je sepsáno. A jak vidíme, tak už nějakou dobu, no, nad pjakina strašnějšího zvířete není, nad kočku strašnějšího zvířete není, takže tohle napsali a nic jiného. Co koronavirus, ta otázka vlajek a suverenity. A ještě k těm vlajkám. Proč pak asi v USA zakazují vlajku konfederace? Protože vlajka konfederace by znamenala jinou úroveň suverenity, jednoduše jinou úroveň. Prostě jinou úroveň už by to neznamenalo být jen nástrojem, ale mít určitou subjektnost. A právě proto vyhrály severní státy za pomoci Velké Británie, se kterou byli spojenci. To tedy byl spojenec pro ty konfederáty. A za pomoci Ruska, které bylo spojencem severních států. Velká Británie, to je vůbec takový v uvozovkách spojenec, že potom už ani žádné nepřátele nepotřebujete. Jak to bylo? Horší než nepřátelství s Anglií může být jen přátelství s ní, s Velkou Británií. Takže tenkrát, když napsali Mrtvou vodu, tak se zdálo, že nic víc psát zapotřebí nebude. Každý, kdo si vezme Mrtvou vodu, si ji přečte, spojí si to se svou odborností a sám se tak stane konceptuálně mocným a vybuduje své mozaiky tak, jak je to zapotřebí. Ukázalo se, že psát je zapotřebí a tak píšeme. Kolik toho stačíme, tolik píšeme. Nebylo sepsáno téma války, tak jsme to udělali. To samé s tématem státu, které nebylo sepsáno natolik, aby se to dalo dnes prakticky využívat a tak jsme to také udělali. A pracujeme i dál, ale s prominutím nejlepší průpravou je samostudium. Mrtvá voda byla sepsaná, prošla režimem parlamentního slyšení a byla doporučena k zavádění do všech oblastí našeho života. Není tu nic, co by bylo legitimnějšího než mrtvá voda. Stačí si ji přečíst a s přídavkem své vlastní odbornosti se stát konceptuálně mocným. Nečekejte, až něco bude sepsáno, vždyť všichni lidé mají dostatečnou představu.
Oj, dostatečnou úroveň vzdělání. Čtěte, stávejte se konceptuálně mocnými a braňte zájmy své i své rodiny, to je vše. Je takový zdroj, je jím mrtvá voda. To byla poslední otázka. Vyšlo to tak, že už jsem v podstatě doporučil číst mrtvou vodu a stávat se konceptuálně mocným, bránit zájmy své i své rodiny. Tak už mi nezbývá, než vám popřát štěstí, mírové nebe nad hlavou, do příštích setkání. A my tak jako vždycky děkujeme Valerii Viktoroviči. Dnes to bylo opět velmi zajímavé, velmi obsažné. A také děkujeme paní Irence za titulky, za skvělý překlad. Vám všem, vážení a milí přátelé, děkuji za pozornost. Mějte se moc hezky, následuje kulturní večer.